Mezi čtyřma očima. Helena Šulcová a její hosté. Režisér Filip Renč je hostem podcastu Mezi čtyřma očima. Vítám ano, vás, dobrý, ano. Den. Ano, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Ďáblovo Rogalo, tak se jmenuje hororový seriál, který se bude vysílat na Primě. Jeho první díl. Vy jste to režíroval. Jak vás natač, napadlo natáčet horor? Tak on to není horor, a on, co to je? je to, Já jsem myslím, že, že to je horor. No, to zase někdo, někdo, takhle, někdo takhle pojmenoval, ale on je to spíš psycho psychotriller a je to žánr psychotrilleru, který bychom se chtěli věnovat v tom, v tom seriálu, který by měl následovat Diablova Rogalo, ale teďko v neděli si bude vysílat vlastně pilotní díl. A, a napsali jsme ho s Richardem Bergmanem a vlastně si to vyzkoušíme na divácích, jak to na ně bude fungovat, jestli se tenhle ten žánr bude líbit, jestli Máte strach, jestli se to bude strach, líbit. Protože přece jenom ten je to... divák je zvyklý na všechny ty možné detektivy. Jo? Kde to je jasné, že se něco stalo a detektiv pátrá. Já už ani nevím, jak se všichni ti detektivové jmenují, ale je jich hodně. Tak vy přicházíte trochu jako světě. Přichotriller, my jsme, my jsme si řekli, že to je určitá díra na tom televizním trhu, je. protože se to většinou teď točí ty kriminálky podle skutečných událostí a podle podle prostě kriminálních jako historek a zápisů a tak dále a pořád tam putují ty samý herci snad v každém z kriminálním seriálu jsou obsazený ty samý herci furt to putuje dál a a většinou se o tom napětí hovoří, když to my ho chceme natočit, to napětí, a nechceme, nejsou to, nejsou to díly toho Ďáblová rogala, nebo není to typ seriálu, kde to řeší nějaký policista, nějaký případ, nebo nějaký oddělení, ale kde ten zločin se odehrává uvnitř hlavy vlastně toho hlavního představitele a řeší si nějaké svoje osobní, osobní jako problémy s, se svým okolím nebo vidí věci, které ostatní lidi nevidí a tak dále. Takže v tom je to psychotriller a není to detektivka. No, v tom to by se mě to odlišuje. Zajímalo, jak se no, no, točí, to, no, co se odehrává to v je hlavě těžký, hlavního no, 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 to, to je těžký, jo. Ne, ne, nevrtáme do no hlav, právě. teda nemáme mikrokamery, že bychom nevážen. to strčili jako takhle jako do, nosem do hlavy, do mozku, abychom A to, by to bylo viděli, fajn, bylo to. by to fajn. Ale snažíme se navodit takovou atmosféru. Chceme silný příběhy v málo prostředích, s málo herci, ale s vynikajícími herci chceme tomu dát určitý, dáváme tomu určitý design, takový temnější, takový dark, dark, movie, nebo tak, jak bych to nazval, jako anglicky. Mně se líbí určitý typy seriálu, třeba i na Netflixu, jako je Dark právě, anebo kabinetu kuriozit jsou tam hrozně hezky natočené věci, které by se dali normálně solově i promítat v kinech, mm -hmm. protože je to prostě filmařina pěkná, není to v papírových dekoracích natáčený, ale je to v reálech, v exteriérech, interiérech reál, všechno, jsou to takový, pro mě to Ďáblovo Rogalo je takový filmový bombónek. No. A vybral se úžasný herce, Igor Bareš, Jiří Šmicr, Zdeněk Vencel, Natálie Řehořová, jsou to hororové typy? Nebo... <laughs> Já si jich nechci dotknout. Ona teda je moc krásná. Někteří z nich, krásna, někteří opředem, z nich budou, hodná. budou obětit, ale to nebudu předbíhat tomu ději. ději. Ale tak jsem, myslím, dal dohromady zajímavou, zajímavou partu. Vlastně, kdy hlavní roli přijal, přijal Jirka Schmitz, teda jsem strašně rád, že to vzal, protože se mu do natáčení moc nechce, jenom chce dělat věci, které se mu a tak jsem musel přesvědčit, že to bude dobrý. <laughs> A tak jsme se sešli, dali jsme si pivo a pak jsme dělali nějaký herecký, jako i zkoušky s Natálí do dohromady, aby si sedli. No a Igor Bareš je ho vlastně protihráč a, a doplňuje právě Natálka Řehořová a, a Zvenek Vence jako řidič sanitky. A, a celý je to vlastně o takovém nepovedeném výjezdu lékaře za problémovým pacientem, bych řekl. A, a... a v hlavě koho se odehrává to drama? V, tom, v hlavě toho pacienta vla... nebo toho lékaře? V, v hlavě diváku. No, no to no, protože jestli se něco odehrává v hlavě lékaře, hororový. Ne, tak říkám, Jsem že přímo v hlavě, bojím. ale jsou, chceme navodit opravdu napínavou atmosféru a takový takovou psychologický rozbor vlastně osobnosti, která je vlastně rozvrácená a zklamaná životem a, a cítí, se, cítí, se, že jí bylo ublíženo, což je, což je Jirka Šmicer. A jak vy vlastně vybíráte ty herce? Samozřejmě jsou to známá jména nebo kombinace známých a méně známých men. A vy jste dlouho v branži přes 30 let, vy už musíte každého znát. Děláte si přece jenom ještě i trochu castingy, nebo už ne? No ale oni furt dorůstají. <laughs> Herci i herečky. Oni nám, oni nám furt dorůstají, jo, jo, takže jo. každý rok přijde nějaká zase nová generace. Kterou... Dobře, a třeba předpokládám, že pan hmm. Šmicer jako už na castingy nemusí Ten vyložit. už dorostl. Ten už je Jirka Šmicer Jirka dorostl. To, ale samozřejmě, aby člověk na někoho nezapomněl, tak se vždycky radím třeba se Suně Ticháčkovou mm. nebo, nebo s, to je castingová režisérka známe jméno ano, ano. Nebo, nebo s z vždycky chci, aby mi třeba poradili typ, že potřebuji takový a takový typ, tak, tak si vzpomenu na ty herce, samozřejmě, že na casting takovýhle herci ostřelení nechodějí, na casting si zvu mladý herce který neznám, nebo který jsem nikdy neviděl třeba ve filmu hrát No, um, a tak rád kombinuju kombinuji jako neznámý herce se známými známý. hercema, mladý se, se staršíma. Je to do, dobrá pak jako taková partička. Jako no. Je nějaký herec v poslední době, který vás hodně překvapil, že jste ho třeba neznal, nebo herečka, a o kom jste si řekl, wow, to je teda jako objev? No je tak tady někdo? Nevím, určitě mě překvapila teďka ta Natália Řehořová, to je zajímavý typ hrozně dobře je jako z divadla a má i takový filmový filmový cítění jako protože to herectví je úplně jiný před tou kamerou a jiný je na divadle že jo? na divadle ten herec musí hrát Svým hlasem, celým tělem, gestama. Jasně, kříče, slyšeli v páté a musí... až ve 20. řadě. Na třetí galerce ho musí slyšet. A <síntrý> málo který divadlo má třetí galerii, teda jako jo. Jeho... To je fakt. Ale když to, ta filmová kamera je taková věc detailu. Jo? To je prostě oko, to jsou drobný takový drobnosti, které dělá to filmový herectví, který je naprosto odlišný od toho divadelního. Ale zase, když se tam něco splete, tak se to může přetočit. Jo? V tom divadle tam jako dobrou. Tam je to na první dobrou. Jako to, to, to ten film je samozřejmě milosrdný, že to můžeš xkrát přetočit. Ale většinou, většinou ten herec je nejvíc rozitý při tím prvním nebo druhý klapce. Tak, jako. teď to bude tedy v neděli první, v neděli to budete, v 20:15, ve 2015 no, no. Na primě první díl a potom se tedy uvidí, jestli se budou točit další nebo ne. Ano, tak Jak záleží na na reakci diváků, mm -hmm. jestli se jestli se to, jestli si jim to bude líbit, tak jsme hned připraveni pokračovat a doplnit to o další díly. Říkám, jsou to uzavřené kapitoly, uzavřený příběhy, z takzvané solitéry se tomu říká. Takže ty herci nepokračují z dílu do dílu. Každý díl bude o něčem jiným, ale bude to mít stejný styl, stejný design, stejnou atmosféru, stejný napětí. A jediný, co to spojuje, je tak, takovou jsme natočili znělku s, s Jirkou Dvořákem, mm -hmm. který um, zahrál a naspíval a je tam ta taková taneční skupina Anety Antošový. A je to on, ta hra je takovýho dňábla, který vlastně nám ty příběhy vypráví. Jo? Takže on to celý rámuje a to je součást každého toho dílu, bude tahle ta znělka, která je, kterou, která je natočená ve stylu Mekýho Mesra, který kdysi zpíval Miloš Kopecký v takovém známém černobílém videoklipu, No, on je známý, ale z, z roku 60, myslím, jo. jedna, takže málo kdo a si jako ho pamatuje, jeho. ale je, je na YouTube. Tak, tak se mi hrozně líbil tenhle ten spot, tak jsme ho vlastně předělali, přetextovali a udělali jsme z toho znělku té naší série. Filip Renč, režisér je hostem podcastu Mezi čtyřma očima. Poslední věc tady k tomuto seriálu. Uvidíme, jestli to bude seriál, ale já vám to samozřejmě moc přeju. Vy si to asi taky přejete, že jo? Protože vás já to bavilo evidentně, jak o tom mluvíte. Jo, mě že to baví, baví protože, to, si, si to člověk, protože si to člověk. Protože si to člověk napsal. Že jo? S kolegou jsme to napsali a daleko líp se točí podle vlastní předlohy nebo podle vlastního scénáře, než když musíš režimě upravovat hmm. cizí scénář, kde se ti spoustu věcí třeba nehodí do krátě. jako, jakože prostě škrtáte v tom scénáři. No jasně, no, tak to, to, to je. To musí být radost, teda vám poslat nějaký manuskript. No, není to, není to, není to snadný pro ty scénáristy, třeba a když, mi červenou ne, ty před, když mi předloží scénář, ale samozřejmě jako ta praxe, jako režijní a, a, a to vidění režíní je vždycky jiný, než to teoretický mm, literární mm. u toho stolu mezi čtyřma stěnama. Takže vždycky ten režisér si k tomu musí najít nějaký klíč, nějaký, udělat si tam svoje úpravy, zjistí, že ta scéna je dlouhá, tak, tak ji zkrátí a buď to je to ve spolupráci s tím. Autorem scénáře, anebo třeba i bez něj na place si to upravíš s herci, aby jim ten dialog šel líp do pusy a tak dále. Ale říkám, rád se podílím jako spoluautor nebo jako autor na scénářích sám. Jako. Já jsem chtěla říct ještě k tomu možnému seriálu na té Primě, k tomu prvnímu dílu, který se teď bude v neděli vysílat, že ho pochválila Mirka Spáčilová. Je to závazek, když Mirka Spáčilová něco pochválí? Nebo ne úplně jako setře? A on tak já pochválila. myslím, že její kritika teprve víde, Mirky. Ale už Bude upisala. o tom psát, ale, ale napsala mi, že ona to vydělá. samozřejmě na takové projekci, že se jí to líbí a že to je něco jiného A to, že to je něco jiného, tak o to se právě, snažím, aby, aby, jsme se přinesli do té televizní tvorby, která jede v takových ustálených kolejích, prostě jiný žánr, jiný styl a takový víc zase filmový vidění. A čím to je, že vlastně ta televizní tvorba je, že to je všechno na jedno brdo? Skoro by se dalo říct, možná to je ode mě nespravedlivé, já nejsem odborník, jo, ale je pravda, že pořád se točí buď nějaký vztahový seriál nebo nějaký detektiv, eh, tam jako běží a pátrá po něčem. A je to tím, že prostě ten divák je na něco takového zvyklý a ta televize mu to pořád prostě servíruje, protože vědí, že to bude mít prostě ten ohlas. No, právě my si tomu chceme jako trošičku odlišit od těch nekonečných seriálů, který určitá skupina díva... Diváku, prostě má ráda, každý den nebo každý týden se k tomu ráda vrací. Je to třeba většinou pro starší diváky a tak. A, a, tak ty televize musí vysílat, musí vyrábět, musí pořád něco vysílat. takže a je, možná i někdy, někdy, někdy je to až stází, taková, někdy ta, na, na ty, jistotu, ty seriály ne? jsou někdy taková jakoby tovární, tovární výroba, jo? Že, mm. že tam není podle mě už čas na nic, na nějakou režii nebo na nějakou práci s výtvarnou stránkou, z hudební, že tam jsou seriály, které se prostě musí natočit, musí se odvysílat v tom množství a už je to pak trošičku ková tovární výroba, do které já bych jakoby nerad spadnul. tomu rozumím, ale žánrově, mm -hmm. že se vysílají velmi podobné prostě příběhy, různé detektivky, hodně populární v poslední době byly třeba detektivky, jakoby, které se vracely do období 90. let a podobně. Tak jestli vlastně jako rozumíte z pohledu třeba toho televizního producenta, že sází vlastně na tu jistotu do jisté míry. On, tak oni asi ty produce nebo ty ty dramaturgické skupiny to mají asi ověřený třeba i ze zahraničí, jako jo, jaký ty žánry mají maj, maj diváci rádi. Kolikrát jsou to vlastně kopie těch zahraničních seriálů nebo tak, takový takzvaný jo uhum. Uh, Takže to oni si zjistí dopředu, udělají si nějaký průzkum a podle toho vyberou to téma, který, který jako začnou točit. A Vy jste to... taky točil detektivku, že jo? Hlava meduzy se to jmenuje. Uh, Seriál hlava meduzy, ano, tam jsem. Právě měl scéna problémy se scénářem hodně velký, ale točil jsem i třeba zrozen bez porodu. Mm -hmm. z z točil jsem takový drama o násilí na ženách, který se jmenuje Sebemilenec, ze Simo Sebemilenec se Simonou Stašovou. Um, takže a točil jsem i takový thriller si Pokoj bez oken s Jirkou Dvořákem a Stáňou Vilhelmovou, což byl taky psychotriller, že mm, jo. Mm. To jako mě ten žánr docela sedí, protože vlastně už u mýho prvního filmu Requiem pro panenku jsem s letím žánrem psychotrileru pracoval. No. Já jsem teď četla v nějakém rozhovoru s vámi, že jste říkali, že už byste ten film nenatočil dneska. No, to je, to, je, to je trošku zkreslený. Ne, že bych hodně daleko víc přemýšlel, jestli bych se do takového žánru, jako, jako byl příběh těch chovanek v tom ústavu pro sociál, ústavu sociálně, sociální péče, jestli bych se do takového tématu pustil. Jo? Že jsem to spíš pochybnil, jestli bych dneska měl odvahu se do toho pustit, ale ne, že bych to nenatočil. Možná bych to dneska natočil ještě líp než, ne, než před lety, ale prostě tak, jak to vzniklo, tak to vzniklo. Já jsem s tím spokojený. A, Vám bylo uh, 24, jste to točil? 24, vlastně jsem to natočil ve třetíku na FAMu. A um, já jsem se pak po tom filmu, když jsem ho dodělal, uh, musel vrátit zase do školy a dělat ještě filmovou školu FAMu, jako, takže jsem absolvoval s Requiem pro panenku vlastně fakultu katedru dokumentaristiky. No. Mm -hmm. Takže to byla taková kuriozita, mm -hmm. že s hraným filmem jsem absolvoval dokument, ale ne, ne, natočil bych to, ale hodně bych o tom přemýšlel, z jakýho úhlu to vzít. A, Co byste tam změnil zpětně? Po nevím, nepřemýšlí pro, pan, vůbec? pro Je panenku, to uzavřená věc. To prostě... uzavřená kapitola, 30 let starý film a, jsem rád, že jsem to natočil a už jsem o tom mluvil moc krát. A nevím, co bych k tomu filmu dál jako řekl. Uh -huh, jo, jenom já, jako já, zaujala ta já, věta, že jste jako. Já, říkali, jsem, že rád, jste... já jsem rád, že se, že se vysílá každý rok, jako že je to takový evergreen televizní dneska, protože vždycky se to každý rok někde na nějaký televizní kanále objeví, ale. Uh, dneska Ale bych se krič. daleko víc rozmýšlel. Jo? Tenkrát jsem mu říkal, ne, na to, natočím tohle téma stoprocentně. A, a vyšlo mi to. Vyšlo mi to. Dneska bych o tom tématu... Um, Polemizoval. Tak, to je možná může... nevýhoda toho, když je člověk trochu starší, <laughs> ano, že ovšem ano, moc ano. Přemýšlí, o moc přemýšlí. Začneš víc přemýšlet a jako někdy to je samozřejmě. Na, na škodu. Na, na, ano, ano, na obtíž. Taková ano. ta jako mladistva m nerozvážnost. Jako... Ano, je, je. A když se to u vás zlomilo, kdy odpadla ta mladistva mladistva, nerozvážnost a začal jste o těch věcech víc přemýšlet. tak neodpadla, neodpadla. Člověk musí mít na tu filmařinu odvahu být trošičku jako být trošičku jako takový závodní kůň, který si jde prostě za svým a který chce tohleto natočit a vydržet hlavně mít trpělivost, vydržet i to období určitého třeba neúspěchu nebo čekání na film, že to připravuješ několik let. Jo. A samozřejmě s každým filmem získáváš nové zkušenosti a většinou, když jdeš točit zase nový žánr, tak začínáš skoro od, od nuly, zase se učíš točit ten žánr, já rád točím pokaždý něco trošku jiného. Nechci se věnovat pořád v stejnému stylu. To by člověk zakrněl. To by člověk zakrněl, takže vlastně začíná člověk vždycky od začátku tak trošku, ale ty zkušenosti se hromadějí, no tak o tom člověk víc přemýšlí, ale že by mi to bylo nějak jako na škodu, to ne, protože ta režie se učí celý život, člověk se vyvíjí celý život a, a v každý dekádě můžeš natočit úplně jiný typ filmů, zase s jiným, s jiným úhlem pohledu. Co je nejtěžší, když člověk se rozhodne natočit film? Je to sehnat peníze nebo sehnat člověka, který se žene peníze? Co tam jako je nejtěžší na tom začátku? Protože nápadu no. určitě člověk má v hlavě jako spousty, ale ta realizace, prostě, že byste Lídu Bárovou připravovali kolik? 15 let skoro? 15, nebo, no, no, <laughs> asi 15, no, no, no Ale no. tak co, co je nej, v dnešní době, v, tom, v roce 2023, tak je nejtěžší co? Prachy? No tak nejtěžší je ten scénář, že Aha. jako ono, nápady, nápad jako říkat někde v hospodě, já mám nápad na film, a tam a tak já bych natočil filmu. tohle a já jsem tohle, a, co, a já bych natočil tohle. Hmm. To každý má spoustu nápadů, ale mh, pak se musí sednout prostě a několik měsíců to psát, psát, aby to byl filmový scénář, který má třeba 150, 200 stran. No a pak když se to napíše, tak se samozřejmě schání na to, na to producent, ne, Producent Ten producent zase na to schání peníze, pak když se na to seženu peníze, scháníš na to štáb, pak děláš castingy na herce, vybíráš lokace s architektem a tak dále. A tak dále. Takže ta příprava, třeba teď to Ďáblovo Rogalo, co poběží v neděli, tak to trvá vlastně 55 minut. Tak to ale, je film, ale, ale připravovalo tady. se to víc než půl rok, vlastně, uh -huh. a až to se to ještě do, vlastně dodělávalo ve střížně každý, a čím delší je ten film a má větší, větší rozpočet a je víc, víc lokací a víc herců, tak tím je ta příprava delší. Ale film vzniká tak, že samozřejmě se předloží nějakému producentovi námět, námět nebo scénář a on, on řekne, jo, to se mi líbí, do toho půdu. Buď to, se, buď to, jste koproducent, nebo jste jenom scénárista a režisér, který, nabídne tu látku. No a když ono v tom vycítí nějaký potenciál, že to může být úspěšný, tak se o to začne starat a začne se schánět různé ty, ty finance a, a dotace a televize, která do toho půjde. Je to výhoda, to distributor, toho který to, Rovnou. No tak vždycky, jako bez, mm. špatný, jako bez televize to je špatný. Jako bez televize to je špatný a vě, většinou, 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 se ty filmy točí už s domluvenou, s domluvenou, televizí. Jako, jo, to jako hodně samozřejmě česká televize dává nejvíce jako do těch českých filmů, takže je bezvadný třeba tu českou televizi i mít na, na svou straně nebo, nebo, tu primu. Jako je to fajn, když ti zajistí potom vlastně to vysílání v televizi a i určitou reklamu, která, která je vlastně nezaplatitelná. Jasně, no. jasně. A nějaký nápad na celovečerní film ve stylu, jak byla právě Lída Bárová, tak máte teď v hlavě nebo teď se soustředíte na ten seriál? Tak mám. Tak my píšeme s Richardem Bergmanem po, po pohádku, protože pohádku bych si taky chtěl vyzkoušet jako filmový žánr, to jsem nikdy nedělal a chtěl bych vlastně pro dceru natočit pohádku jednou, aspoň jednou a jinak, jinak dlouho už připravuju a se slovenskými kolegy a producenty připravujeme látku Jak chutná moc, podle Ladislava Mňačka. Mm -hmm. Takže známe takový, takový hm. politický, tragikomický příběh vlastně ze 60. let. Tak doufám, že se nám to někdy, někdy podaří tohleto zrealizovat, protože to by byl velký projekt a výborná látka je to. No jo, to určitě. A co tomu brání to zrealizovat zatím? Jako, Z, že kolegové jsou daleko na Slovensku. Ne, že? Pí, ne, píše se scéna, jo, jo, včetř, to má to je všechno strašnou věc, dobu. Já jsem netrp, to taková je, netrpělivá, jo. To je, to to je jako tolik bývů. položek, co se musí mm. jako dát dohromady. To je jako když stavíte dům, jo. Když se dělá ten film, prostě musíte sehnat pozemek někde, pak musíte sehnat peníze na tu stavbu, pak se musí vykopat základy, pak musíte někde sehnat cihly, pak někde v okenice musíte sehnat. A pak přijdou musíte půl roku čekat, Pak vám do toho prší, jo. Zjistíte, že máte taky tam dát tašky, jo. <laughs> Takže takhle se dává dohromady i film. <laughs> Ješkove oči, ale tak to by bylo něco z politiky. Tak to je, to by bylo krásný. Vám teda ta politika, já vůbec to nechci připomínat, jo. A doufám, že to není pro vás žádný citlivý téma, ale vy jste natočil pár volebních klipů pro ODSku, Lidovce a stán pro Miloše Zemana. K tomu byste se už nechtěl vrátit, my jsme tady měli prezidentskou volbu, Nikom, uh -huh. nikdo vás neoslovil, abyste natočil klipy, ne, nebo ne. byste je vyhnal. Tak říkám, já, já to je prostě práce, já mám, já mám i svoji filmovou společnost produkcí, že uh -huh. jazz film a když, když dostanu takovouhle nabídku, tak je to práce pro mě a pro, i pro ostatní členy, členy týmu, a když to není nic proti nějakému mýmu přesvědčení nebo morálce, no, tak ty spoty na, natočí člověk, vymyslí, kreativně vymyslí, co, co tam bude, jak to, o čem to bude. Je to vlastně je to reklama, jako kdybyste dostal zakázku na nějakou reklamu. Takže když to není něco proti mému přesvědčení, tak to, tak to natočíme, protože to je normálně obchodní zakázka. Že? Není, to žádný, to není to žádný umění, je to, je to prostě vý, výroba na objednávku za, za peníze, kterou, kterou ta produkce potřebuje. Mm -hmm. Ale přece jenom, kdyby vás oslovila asi nějaká strana, kterou vy jako úplně nemusíte, tak byste jako je s tím vyhnal, ne? No určitě, určitě, určitě Jsou, to, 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 to neexistuje. A když vám Miloš Zeman potom dal vyznamenání, byl to polibek smrti na chvilku v té Protože on je takový hodně neoblíbený, ta herecká nebo filmová branže je dost já to beru, jako, já to že beru jako, já, já to, beru jako kurios, je to jako kuriozitu, svýho života. A ty jako, já někde jsem, někde tu medaili? ne, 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 no, ale mám ji v šupliku tam jako doma, no, tak je to taková, taková legrace, že jo, spíš to bylo takový pošťouknutí od prezidenta s jinými lidem a um, stalo se to a myslím si, že se to hrozně zbytečně řešilo, že to jako je úplně nesmyslná, nesmyslný ocenění, jako vůbec prezident by neměl dávat ocenění za kulturu, protože v té kultuře se těch cen dává spoustu, za divadlo, za film, nevím, proč by to měl dávat prezident. Jsou všechny český lev, ale, a já nevím, jaký lev. No, no ale tam, dělalo, dělalo to zbytečně zlou vodu, která neměla žádný význam. A beru to jako kuriozitu svýho života, jako, jako spíš ale vy už jste potom nebyl v, v žádném kontaktu s Milošem Zemanem třeba teď v těch jeho posledních letech, ne, ne, co určitě, je náhradě vůbec. Ne. Myslím si, že to ne, nebylo dobrých deset let vládnutí, že to ne, byla do, myslíte, doba, že nebyl, doba, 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 doba určitýho temna a ostudy a... A jsem rád, že teď nastane, nastane změna pro nás pro všechny, že se tak nějak vyčistí vzduch politický s tím panem Pavlem. Jo, my věříte tomu, my jo, tomu. abyste nebyl jako, abyste jako se nenabíhájo. já se nenabíhám, je nikdy sympatický člověk, neví, jo, ale zatím to vypadá jako že všechno jako bude minimálně Nes, ale, jiné, minimálně Ale ano, jiné. nesmí ho to převálcovat, jo, nesmí to být, nesmí to být jako titul toho toho románu, jak chutná moc. Jo? Nesmí, nesmí, nesmí mu to chutnat moc. <laughs> Musí zůstat nohama na zemi. To myslím, že zůstane. A vy jste nohama na zemi? Určitě, určitě. Jo. To tak asi snažím být normálně racionální člověk, protože v film je racionální věc a m, m, nevím, proč bych měl lítat někde v oblacích. Naopak je to tvrdá práce a říkám, hodně sebeovládání a hodně... M, hodně trpělivosti hodně trpělivosti protože člověk netočí každý den a i když bych rád točil vlastně každý den nebo každý rok bych točil film tak musíš vydržet takový ty, ty období kdy se ten film připravuje, kdy, kdy, kdy ti třeba nějaká věc nevíde, spadne ti pod stůl, tak začneš vymýšlet novou věc a tak dále a tak dále. Takže ta filmařina je jenom prostě pro vytrvalce, který opravdu ten film, film a tu práci mají rádi, nejen jako práci, ale jako, jako životní styl. Filip Renč, režisér, byl hostem podcastu Mezi čtyřma očima. Moc za to děkuju. Na tak děkuju. Na Helena Šulcová přeje hezký zbytek dne. Mezi čtyřma očima Helena Šulcová a její hosté. Otevřeně, uvolněně a bez cenzury.